Dámy a pánové, dobrý den. Jmenuji se Karolína Pík, jsem poslankyní a předsedkyní ústavně-právního výboru. Můj kolega poslanec Michal Babák a další kolega Josef Novotný, oba dva kolegové poslanci mne požádali z titulu mé funkce předsedkyně ústavně-právního výboru o převzetí záštity nad tímto seminářem. Hlavními organizátory a moderátory dnešního dne jsou nicméně oni dva. Vítám vás tedy na tomto semináři, jehož hlavním tématem je zneužívání zákona o konkurzu a vyrovnání a insolvenčního zákona. Konkurzní podvody jsou bohužel součástí právní reality v tomto státě a dotkly se fatálním způsobem života mnoha lidí. Vy možná víte o tom, že v nedávné době prošla poslaneckou sněmovnou novela insolvenčního zákona, která reagovala na nález ústavního soudu o potřebě posílit pověrné právo věřitelů. Těch nutných změn do obou zákonů je ještě celá řada a já doufám, že i ty dnešní příspěvky zde budou v první řadě inspirací pro nás, pro zákonodárce, ale budou i možností vám podělit se o vaše zkušenosti s tím fenoménem konkurzní mafie. Na všechny jednotlivé příspěvky se velmi těším a moderování předám kolegovi Michalovi Babákovi, který uvede i prvního přispěvatele. Tak já budu mluvit nahlas. Já vás tady všechny vítám. Děkuji kolegyni Karolíně Pík za úvodní slovo s tím, že s tímto fenoménem já a tady pan Novotný jsme se setkali osobně se spoustu různých našich přátel a kolegů, takže i z tohoto důvodu jsme tento, řekněme, seminář dnešní pořádali. V zásadě vás tady asi dneska možná budeme trápit až do odpoledních hodin v úvozovkách. Každopádně bychom rádi na tento fakt upozornili i v souvislosti hlavně v souvislosti například s některými již výroky ze Evropské rady ze Štrasburku. A v tom případě bych tady rád přivítal paní Corinne Ama, která za náma vážila tuto dlouhou cestu a poprosil bych ji o první příspěvek. Thank you very much. Ladies and gentlemen, Mr. Babak, thank you very much for having invited me to attend your meeting today. Tak prosím, můžete možná více nahlásit Okay, I've been asked to speak to you about the execution of the European Court's judgments, and in particular about the obligations of the respondent states in this respect. Byl jsem požádán, abych před vámi mluvila o výkonu rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva a konkrétně povinnostech oddělených států. Of course, a full analysis of the state's subject in all its aspects would be enough to fill one book, if not two. So, given the time available, therefore, my presentation is intended to be only in general terms this morning. Samozřejmě celá analýza věcí všechny aspekty této problematiky by vydala na jeden, dva, dvě dny. Ale si zaměřím na některé aspekty. If you would like me to address more specifically certain issues, I'm of course in your hands and would be more than happy to answer your questions. Pokud byste měli nějaké specifické otázky, budu velice ráda vám zodpovím. At the outset, let me just quickly reply some of the basic elements of this rather unique mechanism put in place by the European Convention on Human Rights. Pro začátku prosím vás nechte ukázat vám nějaké základní prvky tohoto unitárního mechanismu Evropského soudu pro lidská práva.
The European Convention on Human Rights is indeed a treaty of incomparable effectiveness, thanks to the binding character of the judgments given by the European Court of Human Rights. Evropská dohoda o lidských právech je skutku unikátní a velmi efektivní díky závaznému charakteru rozsudku soudu. This binding character of the judgments is supported by the unique mechanism for the supervision for the implementation of the court's judgment, as defined by Article 46 of the Convention. Tento zavazující charakter rozsudku je unikátní díky mechanismu jejich vynucování podle článku 46 dohody. Article 46, paragraph 1 of the Convention states that ratify the Convention undertake to abide by the final judgments of the court in any case to which they are parties. Článek 41, paragraf 1 dohody říká, že výsledný rozsudek je závazný jakýkoliv straně případu, který se týká. Article 46, paragraph 2 adds that the final judgments of the court shall be transmitted to the Committee of Ministers of the Council of Europe, which shall supervise its execution. Článek 46, paragraf 2 říká, že výsledný rozsudek má být předán výboru ministrů Rady Evropy, který dohlídne nad vykonáním. Concretely, in fact, each and every judgment finding a violation is transmitted to the Committee of Ministers and remains on its agenda until its full implementation by the respondent states. And all member states, in fact, bear a collective responsibility for their proper execution. Konkrétně každý rozsudek soudu je předán komisi výboru ministrů Rady Evropy a zůstává v jejich agendě, v jejich zprávě, dokud není plně dokončena implementace tohoto rozsudku žalovaným státem. A vlastně všechny státy nesou zodpovědnost za jejich správné provedení. The Committee of Ministers fulfills its mandate under Article 46 of the Convention on the basis of the information provided by the respondent state. Výbor ministrů podle článku 46 naplňuje svůj mandát On the basis of the information. Na základě informací, které jsou poskytnuty žalovaným státy. But there are, of course, also other important sources of information for the Committee of Ale Ministers. jsou zde ovšem další důležité zdroje informací pro výbor ministrů. Indeed, according to the rules of the Committee of Ministers for the supervision of execution of court's judgments, applicants, as well as NGOs and national institutions for human rights, can submit information and comments on the information submitted by the states to the Committee of Ministers. Podle pravidel výboru ministrů můžou všichni žalobci a další organizace, například organizace dohlížející nad lidskými právy, dát podnět, poskytnout informaci ohledně naplnění tohoto rozsudku. This is, of course, of utmost importance for the Committee of Ministers to be able to have a clear picture of the issues that have to be tackled. Tohle je všem velmi důležitý aspekt, aby výbor ministrů měl informace o jasném obrazu, jak se situace skutečně má. From a practical point of view, all information submitted by states is public. Z praktického hlediska všechny informace poskytnuté státy jsou veřejné. And public can have access to relevant information on the Committee of Ministers website, as well as on the Department for the Execution's website. A veřejnost má přístup k informacím na stránkách výboru ministrů, na internetových stránkách výboru ministrů, a také na stránkách sekce pro dohled nad vykonáním rozsudku. Now, for the respondent state, the obligation under Article 46 of the Convention is an obligation of result. Nyní závazek žalovaného státu podle článku 46
je závazek výsledku. This means that the state remains free to choose the means by which achieve execution. That, of course, under the supervision of the Committee of Ministers. To znamená, že státy mají volnost v tom, jakým způsobem dosáhnou naplnění rozsudku, samozřejmě pod dohledem výboru ministrů. Now, more concretely, what does execution imply? Ale konkrétně, co ten výkon znamená? It implies, of course, individual measures to erase to the extent possible the consequences of violations for the victims, and general measures to prevent new similar violations and to put an end to ongoing ones. Zahrnuje to individuální opatření, aby se vymazaly a nebo omezily možné důsledky porušení pro oběti a všeobecné opatření, aby se zabránilo podobným porušením v budoucnosti. As to the individual measures, some consequences of violation may be repaired by the just satisfaction awarded by the court in the judgment, covering moral damages, sometimes also pecuniary damages, and of course also fees and expenses. Individuální opatření může některý následky porušení můžou být napraveny pouze satisfakcí učiněnou v rozsudku soudu. Některý ukrývající morální škody, také finanční náhradu a náhradu za poplatky a výdaje. But often this amount awarded by the European Court is not enough. Ale často tato částka přiznaná soudem není dostatečná. And additional measures will be required. A další opatření budou vyžadována. Like for instance, reopening of unfair proceedings or delivery of residence permits when somebody has been unlawfully expelled. There can also be measures to be taken as to parental rights when these parental rights have been violated. But of course there are hundreds of different examples I could quote. Toto může například zahrnovat otevření nespravedlivého procesu, vydání povolení pobytu, pokud bylo bezprávně odebráno, náprava opatření v oblasti rodičovských práv, pokud byly nějakým způsobem porušeny. But sometimes, let's be honest, sometimes the situation are so complex that the consequences of the violation just prove to be impossible to fully redress. And therefore what is required is to redress as far as possible the consequences of the violation. Ale buďme upřímní, někdy je situace tak komplexní, tak složitá, že je téměř nemožné dosáhnout napravení těch porušení práv. This is, for example, the case in the cases of parental rights I mentioned previously, given the fact that between the day when the court examined the situation and the facts on which the court found the violation, and the day when we come to execution, you have many years that have elapsed. And of course the situation without a machine to go back in time is just impossible to repair. Jsou to například případy zmiňovaných českých práv, kdy soud posuzuje nějaký stav k jistému datu a mezi tím, když se dá rozsudek, tak ty běhnou mnoho let. A my si nemáme žádný stroj času, abychom se vrátit zpět a napravit všechno tak, jak by mělo být. This will of course not mean that nothing can be done, and the state will be expected to do as much as possible to restore at least the best possible contacts between the parent concerned and the child. Samozřejmě neznamená, že nic nemůže být uděláno. A stát by měl nejlepší cestu řešení, aby bylo dosaženo nejlepšího možného způsobu, jak napravit situaci.
As to the general measures required, well, the situation might even sometimes be more complex. Ve všeobecné části opatření situace může být ještě daleko více komplexní. In particular, when we have to address situations of structural problems. Konkrétně může mít nějaký případ se strukturálními problémy. The measures required might be legislative or even constitutional reforms when it was the law that was at the basis of the violation. Někdy můžou být ty opatření, ta náprava opatření ústavního nebo zákonného charakteru, který v podstatě zákon způsobil porušení práv. But more often, in fact, the solutions can be found in change of administrative or judicial practice. Ale častěji může být řešení nalezeno ve změně administrativní anebo soudní praxe. And in fact, by responding immediately to court's judgments, the different actors involved give direct effect to those judgments. And this is the most powerful mean by which to implement the court's judgments. Yes, I was saying that by giving direct effect to the courts, this is the most powerful means by which execution will be achieved. Ale nejvýkonnější způsob, jak dosáhnout výkonu rozhodnutí, je dát příkaz přímé ovlivnění soudu. Now, concretely, how may execution be achieved by the respondent states? Jak konkrétně může být dosáhnuto naplnění rozsudku žalovaným státem? I believe I'm not going to say something revolutionary if I describe the process as follows. Věřím, že neřeknu nic revolučního, zásadně nového, když popíšu postup procesu. The first step to be taken is, of course, to identify the origin of the violations and to define the adequate measures to remedy the shortcomings observed. And then, on the basis of what has been observed, prepare an action plan for the implementation of the European Court's judgment. Nejdřív musíme identifikovat původ porušení práv a definovat správné opatření, aby tomu bylo zamezeno, a následně připravit plán, jak toto opatření vstoupí v účinnost. In simple situations where implementation is possible through easy changes in administrative practice or in domestic case law, the main requirement for the responding state will in fact be to efficiently bring the court's findings to the knowledge of the authorities concerned. V jednoduché situaci, kde implementace toho rozhodnutí je jednoduchá změna administrativní praxe nebo postupu soudů v právních případech, tak v podstatě jediným nejefektivnějším a nejjednodušším způsobem, jak to dosáhnout, uvědomit zodpovědné orgány. In complex situations, of course, things become more complicated. V komplexní situaci je ovšem situace mnohem víc komplikovaná. The first need might be to get support from competent authorities for the adoption of the measures that were identified as necessary. Ze všeho nejdřív potřebujeme získat podporu od kompetentních orgánů pro adoptování pojmenovaných charakterizovaných opatření. For complex measures, it might also be necessary to coordinate the intervention and the action of different actors involved. U komplexních opatření náprav může být také potřeba koordinovat více orgánů, které se podílejí na tomto procesu. The action plan to be submitted to the Committee of Ministers needs to address all these aspects as well. Tento plán té práce, toho naplnění rozsudku, té implementace opatření musí být předložen výboru ministrů. And of course, the action plan needs to give some time frames for the implementation of the measures chosen. A
Součástí tohoto plánu práce je určitý časový rámec, který bude opatření zavedeno. Once the action plan has been adopted at the domestic level, then of course effective implementation of that action plan is required. Jakmile je ten action plán adoptován, uveden v praxi, tak je zajištěna efektivní implementace. Well, put in abstract terms, all this might appear not so complicated, but in fact, when you have to put all this in concrete terms on a concrete situation, you rapidly notice that there are numerous challenges in achieving that. Takové abstraktně všeobecně řečeno, to vypadá jako jednoduchá práce, ale když si dosadíte konkrétní pojmy, konkrétní postupy, zjistíte, že je potřeba udělat třeba i řada změn. This is of course particularly true in situations of high complexity, strong social and political feelings, unpopular measures sometimes to be taken, or important and difficult technical questions or economic and social realities to face. Tak samozřejmě se setkáváme s problémy různých politik, sociálních vazeb, ekonomických vazeb a nepopulární řešení, které se musí zvážit, které musí učinit. The challenges of execution are in fact at two levels, at domestic level and at European level. Výzva tohoto rozsudku těch změn je v podstatě na dvou úrovních. Na úrovni národní, na úrovni jednotlivých států a na evropské úrovni. Let me maybe first address the challenges at domestic level. Pojďme se nejdřív projít ty výzvy, ty úkoly na národní úrovni. The main challenge domestically, as I previously mentioned, is of course to find rapidly viable solution to the problem in the interest of the citizens, as well as in the interest of the mechanism set up by the Convention. Jak jsem již zmínila, nejdůležitějším úkolem na národní úrovni je najít co nejrychleji životaschopné řešení problémů zájmu občanů a dohody o lidských právech. However, to find quickly adequate measures is not an easy task. And the first question that comes up in this concept is who at the domestic level is responsible for speedy implementation. Nicméně najít rychle správné implementaci správné adekvátního opatření není jednoduchý úkol. A je zde otázka, kdo je zodpovědný za tuto implementaci na národní úrovni. The convention says the respondent states. Dohoda říká, že žalovaný stát. And indeed, the government is the interlocutor of the Committee of Ministers in the execution process, represented by the permanent representation to the Council of Europe, with the assistance, or most often, of the government's agent before the court. Samozřejmě vláda je součástí dialogu ve výboru ministrů v rámci naplňování rozsudků a jejich zástupci před soudem. The government is the Committee of Ministers interlocutor, but all state authorities are equally concerned by execution, be it the executive, but also the legislative, or the judicial order, that are all equally concerned. Vláda sice je účastníkem toho dialogu ve výboru ministrů, ale všechny složky moci ve státě jsou dotčeny tímto procesem, kdy se může starat o naplnění výkonu rozhodnutí. Given the variety of measures that may be required in the execution of the judgment, the first challenge then, of course, is to ensure good synergies and cooperation between all different authorities that might be involved in the execution of the judgment. Díky různorodosti opatření, první takovou výzvou, aby byl naplněn rozsudek, je zajistit dobrou synergii a spolupráci mezi všemi orgány v rámci daného státu.
The second challenge will, of course, be to secure the necessary means for the measures foreseen, be it money, human resources, or whatever other means that would be necessary. Druhou výzvou je zajistit všechny prostředky, které jsou potřeba pro implementaci, peníze, lidské zdroje a další. The respondent state is obviously always free to choose the means to achieve a given result. Žalovaný stát má svobodnou volbu v tom, jakým způsobem dosáhne, jakými prostředky naplnění jejich závazků, naplnění rozsudku. And in this context, I would simply refer to a recommendation adopted in 2008 by the Committee of Ministers in this respect and giving some guidance for the organization of domestic help. V tomto kontextu bych zmínil několik doporučení výboru ministrů, jakým způsobem se dá postupovat. This recommendation underlined notably the interest of creating focal points at domestic level with enough means and authority and contact to decision makers in order to gather all information and to organize the necessary synergy at domestic level. Jedním z doporučení je vytvoření jakéhosi těžiště ústředního bodu, který bude organizovat spolupráci, bude organizovat zdroje, aby na národní úrovni, aby se dosáhlo plnění rozhodnutí. The recommendation also underlines the necessity to provide quickly an action plan. This will be the basis of the whole process. Doporučení samozřejmě zdůrazňuje, že je potřeba udělat rychle plán práce, aby bylo rychle dosaženo naplnění rozhodnutí, dosaženo požadovaných opatření. And finally, the recommendation underlines a couple of key elements for the success of the process, like dissemination of the convention requirements, coordination between the different actors, and also notably the increasing role which may be played by domestic parliaments in the execution process. Pak jsou dále doporučení zdůraznění některé elementární věci, jako je informování o požadavcích dohody všem zúčastněným stranám, koordinaci mezi zúčastněnými stranami. A také tady máme zůstající roli národních parlamentů. But this is obviously only guidance, and as said, all the organization, which in case at domestic level, is completely free for the respondent stage to organize, and the Council of Europe will never intervene in the process. Ale tohle je očividně jenom určitá rada, určitá příručka, způsobem se dá postupovat a členské státy mají svobodu, volnost v tom, jakým způsobem si pozoruje zvířat. No, there are still also challenges, of course, at European level for the execution process. Jsou zde také určité výzvy na evropské úrovni v rámci procesu naplňování rozsudků. You probably know that the biggest challenge at this time for the European level is to ensure that the court is not flooded by clone and repetitive cases, and that the Committee of Ministers is not flooded by unsolved systemic problems to supervise. Pravděpodobně víte, že největší výzvou, největším problémem je zajistit, aby soud nebyl zahlcen obdobnými nebo opakujícími se případy, aby výbor ministrů nebyl zahlcen neřešenými systematickými problémy, na které musí dohlížet. In concrete terms, it is of utmost importance that the Council of Europe, given the constantly growing flow of new applications, supports and encourages as much as possible the efforts of the respondent state to solve the problems revealed by the European Court's judgments. Konkrétní pojimek je nejdůležitější, aby Rada poskytovala, aby podporovala a poskytovala určitou obavu státům řešení problémů, odhalení
Evropským soudem pro lidská práva. In the past, the Committee of Ministers has issued a number of recommendations to give guidance and to support the responding states, with in underlining some key elements for the success of execution. V minulosti výbor ministrů vydal řadu doporučení na podporu výkonu rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva, ve kterých zdůrazňují některé základní elementy práce. In 2000, the Committee of Ministers, for instance, gave a recommendation, which in my personal view is one of the most important ones, because it invited states to control that in their legal system there are possibilities to provide redress to individual applicants, notably with the possibility to reopen or to re-examine the applicant's situation following a court's judgment. V roce 2000 podle paní Amat vydali nejdůležitější rozhodnutí, aby státy kontrolovaly své právní systémy, aby bylo umožněno naplnit rozsudky soudů možností znovu otevření případů. Indeed, most of the member states of the Council of